Jsme právě ve finském lese, kde se chystáme pozorovat krmící se srny. Ale musíme být velice opatrní, protože krmící se srna je nejnebezpečnější tvor na zemi. Takže opatrně. Bacha na kance, jo, tady. Jsou hákají a ty pak Jo. Tak. Jo. No. Jo. Já u mě bolí na máš zuby, jak No. To jsou sračky, to. Bohře, ty čel. Ale musíme opravdu nenápadně. Nemáš hned pivo nebo tak? Dal bych si, ale není fakt nemám. To ten myslivec se dneska moc nepředal teda. No to je ale. Tak necháme srnky, ať se nakrmí Očekává, že nám toho dá víc. No, A půjdeme. taky je zima. a půjdeme Si pryč. budeme protestovat, abych šel stávkovat teda. Osobně. Tohle nevím, že má tu zbraň.